My jsme do toho utkání nestoupili úplně dobře a myslím si, že bylo pro nás štěstí, že Kometa nedala víc gólů a pak si myslím naopak od té druhé třetiny, že jsme zlepšili pohyb a byli jsme nebezpečnější, když samozřejmě do nějakých vyložených jsme se nedostávali, ale byla to pak taková přetahovaná. Kometa měla samozřejmě svoje šance, měli přesilovku, kterou mají vynikající a myslím si, že klíč k tomu bylo, že těch přesilovek jsme jim nedali víc, protože na to mají opravdu výborné hráče a v těch přesilovkách jsou schopni být velmi nebezpeční a to byl klíč už i ten minulý zápas s Litvinovem, že jsme hráli málo v oslabení a naopak se nám podařilo tu přesilovku naši využít a bylo 1-1, myslím si, že to mohl kdokoliv rozhodnout, mohli jsme prohrát za 3 body, mohli jsme nakonec, tam měl Zdeňa Okal velkou šanci, mohli jsme dát gol my na 2-1, no a prodloužení bylo rychlé, no tam jsme udělali chybu a to je OK. My jsme rádi za vítězství, mrzí nás samozřejmě, že není 3 bodové, protože, jak říkal kolega, hlavně v úvodu utkání jsme ty šance měli na to branky střelit a odskočit do výraznějšího rozdílu. Nicméně potom to opravdu bylo spíš boj, ale jsem rád, že jsme si šli za tím a i když to bylo hodně upracované, tak je to pro nás velmi důležité vítězství.